Sleduješ letošní farmu, ano. Zmysel Pride je někde úplně jinde. No to bych neřekl. Tohle bylo právě ve čtvrtek taková ta pohoda, proto tam mají korálky, navlíkání korálku. Já jsem měl být s pletením, že jo, a tak. Bože měl. Komu fandíš ve farmě Lucce? Cože? Proč Centrum ty videa nenahlašuješ jako ukradený obsah? By jim to blokli, neblokli, a kdyby jim to náhodou blokli, tak oni udělají další profil. Právě proto uvažuju, aby neměli co nahrávat, právě proto uvažuju vůbec nevysílat. Mám pistáciovou mrazáku. 3/4 té zmrzliny. Měli se tě na Prideu zastat a ne zrušit. No, tak mě zrušili. Bůh ví, co ze mě udělali. Jestli ze mě udělali predátora, pedofila, já nevím co všecko. Jak to umějí, tak... Počkej, ještě. Ahoj, farárku. Nevaříme nic. Mám navaříno a podle hejtru šlichtu. A budu rád, když něco do sebe dostanu vůbec. Ježiš. Všecko podle nich dělám špatně, jsem nejhorší na světě, takže
Vždyť mi ten TikTok, co mi ten TikTok přines? Nic. Všecko hejtři zničili. TV pořád, pletení na Prideu a další věci, které si teďka honem nespomenu. Tak proč bych tady měl bejt? Proč bych tady měl bejt? Kvůli nám, co tě máme rádi, no to je málo, když všecko zničej. No soukromí pletení určitě dělat nebudu, já jsem chtěl veřejně. Aby právě svině hejtrovský nemohli udělat z toho buchví co. A domů si nikoho nevemu, abych ho učil soukromně, takže to by bylo akorát žně pro zlý lidi, nic jinýho. No to není blbá nálada, to spíš jenom mě dochází, Luciku, že mě všecko ničí, že to tady nemá cenu budovat něco. Dělej tu pletací streamy. Když nikdo nepřijde, prosím tě, přijdou mě akorát provokovat, nadávat mi, abych nadával a oni si to nahráli. Jinak by vůbec lidi nepřišli. Vždycky bylo, když jsem začal plíst, tak všichni zdrhli. Já ti dám, že hejtři mi dělají sledovanost. Ty vole, ty kretény. S Bohem. Ty vole. Všecko mě ničej. Ty vole, on napíše, že mě hejtři dělají sledovanost. Ty vole. Já přicházím o práci. Ale to nepomůže je blokovat. Oni si udělají do 15 sekund další profil. To nemá absolutně cenu. Přijdou ty, co je to bude zajímat. Jenže přijedou i hejtři. Já jsem měl předtím taky nevinný pletení, bylo horko. A co udělali ze mě? Uchyla, který se ukazuje kozy. Háčkování mě nebaví, 40 let pletu. Ahoj, Katko. Háčkovat můžu maximálně rukavice, aby byly pevný
a tím to končí. Ty, jak se tomu říká, ponožky háčkovaný nejdou, ty jsou tvrdý, tak co bych tady asi dělal? Čepic mám radši pletený, měkký, krásný. No, já jsem prostě pletař. Nic nevařím, Nikolko. Já mám navaříno. Hovězí krk se zeleninou. To stejně ukazovat nebudu. To ráno by řekli, že to je šlichta. Jaké jídlo máš nejradši? Hovězí líčka. Ale tam ne. Jaký ty máte rád film? Komedie. Zasmát se. Nechodím do kina, no. Je to škoda. Chtěl bych už jít na 2 filmy. Bardotky a Báru Basikovou. Bože můj.
Takže já se jdu najíst, mějte se hezky a uvidím, jestli přijdu vůbec. A zda budou vůbec letáky. Protože nebudu ukazovat jídlo. Vážím podle hejtru šlichty, tak nic ukazovat nebudu, abych jim nedal zbraň. Takže mějte se hezky a uvidíme se třeba někdy na akci nějakou, ale tady na tyhle ty skurvený platformě plný švábů a nepřejícných hajzlů určitě ne. Pa.